Takže čau lidi, já jsem Crafty369 a já vás tady vítám u nového videa. Tentokrát je to video opět z hry Steep. A musím vám poděkovat za to, co jste předvedli u minulé epizody, kde je asi 80 zhlédnutí, což je naprosto úžasné na mé poměry. No a my jsme někde ztracení. A trošku se to... Ne, dobrý, už se to spravilo. Tak. A ne, já chci... Tady. Dobré. I am the showman, the bombastic. My land's filled with winding forests and snow parks promising endless hours of adventure-filled fun. You'll shred snow-caked ruins below my summit, shining diamond white in the blazing sunlight. I am freestyle. I am free ride. My kingdom of powder, home to those with a zest for life. This world is filled with villages ripe for wicked tricks and jumps. And the greatest challenge of all, the legendary 5 holes. A line fit only for the brave and bold. So I dare you to show me if you've got what it really takes. Come on, are you ready? It's time to do this. For the 5 holes, okay. It's wait. If you want to be the best, then you'll have to pass my awesome test. And only then can you join the ranks of the other legends whose names are forever etched on the rocks of my summit. Okay, jump through the rock hole. Takže máme proskočit touto dírou. Ale vypadá to tu fakt hezky. Až se co? Zkusím... Invitations? O, tak něco? Kdybych věděl, jak to přijmu, tak to přijmu. Ale... Jo. Zase KO. Mhm. Jinak jak jste mohli vidět. Tak to restartnem. Počkej, já bych rád věděl, jakože... Kurma. A já nevím. Uhu. Tak pořádně si to užijem tu jízdu, ať to stojí za to. A jak jste mohli vidět v tom ukázkovém videjku, tak to je úplně super. Podle všeho. Teď jsme získali achievement a jdeme na padák. Tak, to bylo krásné. Zkusíme Bčko, jestli... Alright, for this one, Salomon have partnered you up with one of their own. I went up there to check the route, and it's loaded with some fascinating spots, so just have fun with it. Especially when you're coming down through the old ruins and forests. And don't be afraid to show off a little. The Salomon guys love that, especially for these kinds of videos. These guys are a big name in action sports, so you're guaranteed folk from all over the world are going to see this one. Okay, teď nám něco říkal nějaké žvásty, ale já bych rád. Aha, takže já musím být úroveň 5, abych mohl použít balón. No. Jdeme na snowpark. 500 bodů, to bude problém. Tak jo, jedem. Oh! Triple flip. Žádný problém zatím. V tom jiném to nevadí. A jedeme dále. Pojď. Takovej placák. Nevadí, budeme mít bronza, nevadí. Protože už tady asi moc nevymyslím. Možná otočku. Ale ta nebude za 800 bodů. Krása. Nevadí, udělali jsme to. Jdeme dále. Tohle video bude fakt nabité. Ne, já jsem si zase uklik, já jsem chtěl tady tohle. Tohle. Ten parák jsem se pořád nenaučil ovládat. You are close enough to the drop zone. Jak to, že ten typek letí rychleji než já? A já jsem se rozmaz. Dobrý, jedem. Super. A jedem. Zkusíme to udělat úplně stejně jako on. Musíme nabrat rychlost. Trošku si se mnou pohrává vítr. A to mě trošku štve. A já nebudu mít gold medal, protože nebudu mít ani silver. Ani možná bronz, protože bronzák mi trošku ujíždí. Jo, dobrý. Dobrý, cajk. Hlavně se nezamotat do stromu. Jinak ovládá se to celkem v pohodě. Abych řekl pravdu, tak já vůbec nevím, jestli tam doletím. Jestli tohle je fakt zkratka. Protože zatím to tak nevypadá. A není to zkratka, já měl letět podél, protože bronz mě právě předjel. A já mám 20 sekund na to, abych se tam dostal na bronz, tak to nedám ani kdybych chtěl. Ale můžu to zkusit. OK, takže držet se té podělané linky, protože... Pojď. Teďka to bude určitě nějaký proud, který mě vynese. Ne, já to nedal. Nevadí. Můžeme to zkusit znovu. A budeme to zkoušet tak dlouho, dokud se to nepovede. Takže tam má cesta fakt nevede. Jo. Já bych rád dolů třeba. Ale... teď už je to moc. Bronz mi ujíždí zase. Já teďka narvu do stromu. Ne, dobrý, jedem dál. Ne, jedem dál. To je prej lehká ta, jo. Tak já nechci vidět hard, protože to nedám. Dolů říkám, tak. No dobré, to je mi jedno, že jsem close enough to unlock dropzone. Dobré, teď jsem to trochu přitáhl, ale... je štve to, jak on to prostě... no je to ajíčko, já vím, ale... teďka to prolítá úplně v poho. A já to zase narvu do stromu. Já na to kašlu. Tady to není challenge pro mě prostě. Což znamená, co je tohle? OK, 1500. To nedám. Huí. Huí. OK, tady to půjde. Nepůjde to. Zkusíme to ještě jednou. Ne. Jestli se mi to... jo, načte se to. Tak, zkusíme to pořádně rozjet a narvat to do nejbližšího stromu. Tak, pojď, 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 pojď. Jo, takže teďka mě to pro změnu zabilo pro velkou rychlost. Tak a jedeme teďka naplno. Zkusím to rozjet a nezabít se u toho. Tak. Na stříbro potřebuji 6 litrů. To mám udělat jak? Tak postav se. Dobré, máme 2000, to stačí na bronz. Dobré. A já jsem podělal i tohle. Já jsem neměl dělat tu poslední otáčku. A to nevadí, aspoň budu mít nějaké ty pointiky a XPčka. Sice nebudu mít všecko na zlato, ale na to přijde čas ještě, na to ještě přijde čas. Tady to projedu šusem. A zase se zabiju. To prostě není možné už. No já totální... název minulého videa byl 100% trefný, protože já jsem fakt sebevrah na horách. No. Aspoň něco. Aspoň jsem dostal sticker. Na bundu, K2. A dostali jsme další level. No, ale jdeme zase na mapu. A kde je další challenge? Protože já tak trochu... doufám, že to není něco těžkého. A kde to je hlavně? Abych to teda našel. Jo, tady to je. Jo, závod přes vesnici. Časovka. OK. A to jsou checkpointy. Jo, takhle. Tak tady je to ta vesnice, co jsem říkal v minulém videu. Že tady bude určitě nějaký slalom. Tak ano, slalom tu je. A já se to budu muset naučit, protože mi to absolutně nejde. A možná by bylo lepší, kdybych to jel na lyžích, jako všichni ostatní. Takže shiftem češeme sport. A zkusíme to. Ne, absolutně to nejde. Ale zkusit to můžu. Ne. Vůbec se mi teďka nedaří, ale to nevadí. Aspoň to bude sranda. Takže co jsme dneska zvládli? Zvládli jsme 2 snowparky. A já budu muset trefit tam tu odbočku, jinak to nemá smysl, protože... jo, takže více do boku, více do boku, více do boku. Widzę sem, dobrý, cajk. Ne. Dobré, dva už jsem projel, ale ten třetí ještě furt nejde. Podle plánu, takže tady to projedu takhle, tam to přeskočím, tady zatočím, skočím, zkusím se... Proč jede do kopce, bože, proč? Šup. Dobré, třeba ještě dojedu. Ne, nedojedu. OK, takže jo. To nemá cenu prostě tohle z toho. Jestliže já to... Ne, předtím jsem to přeskočil a teď už ne, jak to? No dobře, zkusíme to jumpnout. Třeba to pomůže. Ne, nepomůže. No tak teďka už to nemá cenu, protože jako upřímně... Já bych chtěl být první třeba. Tak to už... To jako... Asi to za chvilku opustím, protože to nemá cenu. Hej, ale... To mě štve na tomhle tom. A jinak Steep je dobrá hra. Tak. Dobré, jsem u goldu. Ale no tak... To jako... Tohle to ani není možné, prostě já se zaseknu na rovném úseku. A teď mi nejde ani ovládat už. Co se děje? No dobré, tak to je znamení, že to mám opustit. Snowpark. Jdeme tady. To už jsme viděli totiž v minulém videu a já jsem nebyl schopen to překonat. Což znamená, že je nejvyšší čas to dát. Ach jo. OK, tak. Můžeš se pohnout, prosím tě? OK, tak pojedeme na lyžích, protože na lyžích se snowparky dělají dobře. Tak, zkusíme... Double flipa, ale proč jsem to přetočil? Nevadí. Tohle je trošku asi bug, že to nejde. Tak jo, tak jo, tak jo. Jak to, že jede rychleji než já? No, tak to už je podělané tohle z toho. 130 bodů. Málem jsem to vytočil. Asi přejdu na ten snowboard, protože to bude více hodnocené bodově. Asi. A rozhodně to jede rychlejc. A rozhodně na tom nehážu placáky, že? Tak. Zkusíme tohle, jestli se tohle z toho teďka dodělám. A až to dodělám, tak to bude konec videa, protože... A můžete mi říct, proč to neskočilo? A proč to teďka jako udělal zase? No, vypadá to, že půjdeme zase jinam. Jo, tady něco bylo. Tady je to. Co to je? All right. For this one, Salomon have partnered you up with one of their own. I went up there to check the route, and it's loaded with some fascinating spots, so just have fun with it. Especially... I am Arivi, and these are my stories. Okay. Shall we begin? Okay. Tak jo. Follow the rider, jo. No já vím, že ty seš hora. here, now. In this, the coldest of winters, I gift snow-covered peaks and landscapes filled with endless possibility. OK. To se mi trošku nepovedlo, to uznávám. A mám následovat... řidiče. Oh, ne! Others will pass through in a race to the bottom. Sometimes in sunlight, other times at night. And each time I will offer up any who pass through a brand new delight. Oj, pojď, daj na to. Tak, já bych poprosil. Tak, dobrý. Built before your time by men and women from an era long since forgotten. OK, to je zajímavé tohle. My následujeme řidiče a nějaká asi hora nám tady říká svůj příběh. OK. OK. There. And what challenges I offer indeed. But I promise, if you can master what lies ahead out there, then I offer the invaluable as a reward. Memories. Magnificent memories. To je zajímavé, my tady následujeme nějakého jezdce a ta hora nám vypráví svůj příběh. Some of you will explore me on foot or on those awfully strange contraptions you strap to your feet, while others will take to the air and glide from my summit to the waters below. Shit. But be sure to take a moment on the way to stop and take it all in. For to pass through these glorious places without exploring the beauty I offer would be a sin. Okay. A nějaká pointa nebo něco? Chystáš se mi říct nějakou pointu? Protože zatím tady... Teď jsem to... To stunning couloirs and huge, beautiful, untouched pillows. There are few places in the world where you can experience all of these magical elements at the same time. And I am one of them. Okay, takže hora nám vypráví to, že co všechno dělá a takové věci, ale mně se nelíbí, jak už jsme nízko. OK, tak proč nás nasměruje na správnou cestu? Hej, to se mi nelíbí teďka. Já nemám rád, když jedu přes les. Magic and story. Huh. Is going to make for a pretty cool episode, that's for sure. Night shoots always look fantastic on camera. I'll get to work nudging the Salomon guys. See if I can wrangle a few more gigs for you while they're out here. OK, takže to byla nějaká mountain story a teď pohrajeme na Winterfall. Což absolutně tuším, co je. OK, takže prostě jedu dolů jako šílenec a jedu přes checkpointy. To snad zvládnu. Pokud ty checkpointy nebudou nějak divně, jako předtím, třeba přes tu vesnici, tak bych to měl zvládnout. A jestli tohle video bude moc dlouhý, tak ho rozdělím prostě na dva party, protože ho tak trochu nedokážu vydat v celku, protože by se uploadovalo tak 3 hodiny. A to já nechci, já vám to video chci přivést co nejdřív to půjde. Takže po tomhle tom závodě to ukončíme. Ty vogo, to se mi líbí tohle stop. Takový prostě jenom, wow, takový surový závod. Tohle to bude na zlato, já to cítím. Hop. Co to kurňa je? Zvedej, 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 jeď. Oni mají rychlost, já ne. Rychle, jeď. Dobré, už je slyším za sebou. To není pěkný. Oni to skáčou, já to neskáču, já to jedu sem dolů. Checkpoint validated. Finish line. Pojď. Kolik mám? Mám na něho asi 10 sekund. Teď to neminou. Jo! Tak. Pojď. Takže jo, pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like, komentář, odběr pokud nemáte. A já se rád budu těšit u dalšího videa. Got some news that's going to put a smile on your face. There's this guy that runs a company called High Flyers, and he's got hot air balloons all over the regions that only the best riders get access to. That's you, partner.